Na tento zápas oba čekají téměř 8 let. Attila Vaek při cestě za světovým titulem amerického soka porazil a ten dosud porážku neuznal. I thought I won that first fight and then after I lost it I was very down because I wanted to win the tournament. Emmanuel Newton o rok později porazil slovenského šampiona a sebral mu světový titul. Ani zde poražený s verdiktem rozhodčích nesouhlasil. Ten můj titul mistra světa někdo ukradl. Oba dva se cítí poškozeni a staré rány se stále nezacelily. Oh, this isn't an Instagram fight. This is a real fight. We're not talking through memes and through hashtags, but we're talking with fists. Vím, že to není žádný Instagram, žádný predaj ponožek. Ale ponožky budem naďalej predávať. A ešte plus, uderím aj teba. Trilogii skončí 8 let starý problém a až tento souboj určí, kdo je žijící legendou. Dva světoví šampioni poprvé na území Slovenska. 8 let čekání je u konce. Attila Vaek versus Emmanuel Newton. That I hear now you're a dancer and come not to dance with you but to knock you out. Uppercut right hand. Better shots there than the knee from Attila Vaek. Both guys landed little shots. Body kick by Newton. Takú drzú hubu som už raz zavrel. A ty budeš ten druhý. Velké finále už 3. 6. v Bratislavě na Fight Night Challenge 2.